Dobrý den, přátelé. Dobrý den. Já vás všechny moc vítám dneska na pohádce, která je tematicky trošku k těm čarodějnicím, ale nemusíte se vyčerpat. Jste tak strašně dělá. Pohádka se jmenuje, možná to víte někdo, jak se to jmenuje? Nevíte? Děkuju, o princi z knížky. A na světě je spousta pohádek, a aby lidi nezapomněli, tak je začali zapisovat do knížek, a tím vznikly pohádkové knížky, které máme všichni tak rádi. Je to tak? A já pro vás dneska jednu takovou pohádku v knížce mám. Nemusí se číst, bude trochu vyprávěná, trochu hraná loutkami, trochu kouzelná, ale i tak bude celá v knížce. Nevěříte? Věříte, protože jste zkušený vás. Takže začínáme. Jo? Tak, ale tohle, prosím vás, není ta pohádková knížka. Tohle je kniha kouzel. A právě od ní se celý náš příběh začíná. Objevil ji v jedné předaleké jeskyni čaroděj, který si říkal Hebraxas. No! Žádný dobrák to nebyl. A nikdo ho ani moc rád neměl. Ale tomu nevadilo. Hlavně, když mohl ostatním rozkazovat. A jestli se mu podaří tam pár, na co má zaluben, tak se máme všichni na co těšit. No. Tady v té knize se praví, jak přivolat sobě služebního čerta, aby všelijaké služby pánu svému činil. Stačí říct kouzelnou formulku pidluke? Pidluke. A čert přiletí. Tak tedy pidluke! Kdo mě to budí? Co mě voláš? Já mám teď spátané lítat po všech čertech. Pidluke. Hej, panáčku, ještě jsem s tebou neskončil. Pidluke! To je kozel jakýsi? Hej, ty jsi čert? Jo. Ale nějaký nepovedený, ne? Jestli se ti nelíbím, tak mě propust. Já se vrátím do peřin. V opačném případě si mě nepřej, neboť čerty nejsou čerty, Pidluke. Hej, Pidluke! Co zás? Jsem hrozný čert. Ale počkej, však já ti skrotím. Pidluke! A Pidluke! A Pidluke! A Pidluke! A Pidluke! A Pidluke! A Pidluke! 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 Dost! Mě uhoníš. Hej, čerte, musíme si spolu promluvit. A o čem? Počkej, přečtu ti to. Máte v pekle něco, co bych moc rád měl? Poslouchej. Čertí pěna. Kdo čertí pěnu získá, bude mocnější nad nejmocnějším krále. Neboť co s ní natře a zapálí, to obživne a musí ho poslouchat, byť by to byl kámen nebo strom. Ale to nemůžu. Myslíš čerte? Tak tedy, Pidluke. A Pidluke, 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 dost! Vidím, že jsi chytrák, čaroděj. Pidluke, tady to máš, ale štěstí ti to nepřinese. Pidluke, a tak čaroděj Hebraxas tu čertí pěnu nakonec získal. Fungovalo to tak, že co se s ní natřelo a zapálilo, to obživlo a musel poslouchat toho, kdo to zapálí. No tak to vyzkoušíme, ne?
Prosím tě, dámne, jak dlouho to tady pálíme? My jsme to začínali tenkrát. 21 let. Tamhle s tím pánem jsme to tady zahajovali. A s Václavem. Václavem, chceš to zapálit? Není skromný. Jednou přišel Václav takhle k nám a povídá,
připravili jste si pro mě nějakou píseň? Aby jsme zahráli, kdybych byl kovářem a už mě žel pro flašku slihovice. Krásný sako, že jo? Ještě služební hlášení, Václav, konzultace tady vzadu, jo? Je jí škoda? Jo. A bude to trošku smrdět. Ale si tam.